Takže ahoj, já vás vítám u dnešního videa, no a dneska to bude teda haul. Bude to haul z tety, z poličky. A je tady i můj brácha, takhle je tady pod dekou, vidíte tu deku, tak on je pod dekou. A ne, nemáme pokoj dohromady a on tady prostě je, protože jsme doma sami. Pozdrav. Ahoj. A taky se tam něco koupil. Co jsi tam koupil? Letadílko. A ještě hopíka. Jo, hopík. No, já jsem utratila miliardu peněz, víte kolik? 400. Zmakni! No takže 400 jsem hrozná a to neřešíme, protože... Takže, začneme teda a s touto, protože vlastně já jsem to koupila jenom v tetě, takže jdeme na to. První je odlakovač, tento. Odlakovač. Je to teda bez acetoinu. Je to 200 ml a když jsme to přepočítali, tam byl ještě 100 ml a tenhle ten byl výhodnější, takže tak. Takže odlakovač. Pak teda 2 laky. Je to teda od Miss Sporty, jsou oba dva. A to všechny věci, které vám teď ukážu, že jsem si koupila i s mou, jakoby dohromady, jakoby moje kamarádka si koupila úplně to samý, jmenuje se teda Rádě a určitě začneme nějaký společný video. Je to prostě moje BFF, no a tady tak od Miss Sporty. Jsou to teda 2 takový hezký laky. Já jsem tu barvu říkala. A je to tam, jakoby, že to jsou ty, prostě jakoby, to je jedno. Takže je to teda od Miss Sporty, tady. Já by to teda jako za 1 minutu by to jako měl zaschnout, což teda asi nepochybuju. A odstín 150, má to teda 7 ml. No a tak. Takže takovejhle. Je takovej tyrkysovej, hezký. A tohle to stálo 70 něco korun, tady tohle. A tohle to stálo 35. A pak ještě takový žlutý, on vypadá jako zelený, ale je to žlutá. Takhle žlutá. Jen to porovnám s výrozněvačem. Žlutým. Takhle. Pardon. Ono to hezky ostří. A bože, mi tady teďka všechno spadlo. Ale tak to je jedno. Vidíte to určitě. Takže pardon, tento. Takový hezký žlutý a je úplně ten samý jakoby to. A je to teda od Miss Sporty. Už se teda dostáváme k jiným věcem. Což je teda od Dermacolu. Je to teda Baby Lips. Jakoby, nebo, no prostě Baby Lips. Takovej to. Vůbec nevím. Já vám ho jako takhle ukážu. Já jsem to přešité jako aspoň něco. Pardon za ty zvuky. Jo, tam to zaostřím. A budeš už. Takže tady je napsaný love. A je to taková hezká, buď potichu, růžová. Takováhle. Byla tam pak úplně ještě taková, hezky to voní, úplně taková jakoby třpitivá. Jo, jako už prostě tam byly jenom třpitky a pak ještě taková rudá, ale já jsem chtěla tu. Hrozně hezký to voní. A vypadá to takhle. Jo, takže tak. Rádi se teda koupila úplně všechno, co mám teďka já. A tohle teda, to stálo... to vůbec nevím. Bych vám jako nekecala. Já mám takový pocit, že to stálo 50 korun, já fakt nevím. No prostě, já fakt nevím, ale je to teda od Dermacolu. A pak, poslední věc, kterou naprosto miluju,
je EOS. Ano, mám EOS a je pravej. Pravej EOS. EOS, tady je taky EOS a je to prostě pravej EOS. Mám teda borůvku příchuť, kámoška má taky borůvku ráda. Takže tak. Prostě EOS. Jestli pak ty. Olísne, tak to chutná moc dobře. Brachovi taky, že jo? Nem. Když se ty pak olísnou. A teď vám můžu říct přesně, že stál 179,90, takže 80 korun. Nebo 175,90. No, jedno z toho. Takže EOS. Takže to byl asi celý haul. Ještě vám tady ty věci ukážu. Teda asi víc dozoru. Aby se toho tady jako víc vešlo. EOS a poslední takhle. Takže tohle je všechno. Doufám, že se vám dnešní video líbilo a doufám, že se uvidíme u příštího, takže tím ahoj a doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, tak zanechte like a pokud ne, tak bohužel dislike a pokud chcete vidět další videa, tak určitě dejte odběr a já se s vámi loučím a ahoj!